Rok 2003 byl naprosto zásadní pro celý svět. Vašek Klaus se stal prezidentem. Arnold Schwarzenegger se stal guvernérem Kalifornie. Spojení státy americký obsadil Irák. Umřel Charles Bronson. Zřítil se raketoplán Kolumbie. Krásný. No ale hlavně, co se stalo? Vzniklo potápěcký centrum Divers Direct. Což, jestli správně počítám, znamená, že letos slavíme 15 let a to jsou takový krásný půlkulatý narozeniny, že jsme se rozhodli pořádně oslavit. A začneme v březnu a první týden březnu nabídneme zákazníkům krásnou 5% slevu. 10% slevu. 15. narozeniny. 15% slevu. To znamená první týden v březnu od 1. do 8. března sleva 15% na veškeré vaše nákupy, ať už tady v Kamenném krámě, v Dejvicích, nebo v Děčíně v naší pobočce, nebo v Čestlicích, a nebo na e-shopu. Všude platí tahle sleva. Podrobnosti o ní najdete někde tady v těch místech, tady si můžete kliknout a dozvíte se všechno k tomu. Ale to není všechno, protože slavit budeme celý rok. Každý měsíc budeme mít nějaký dárek, narozeninový. Byť jako narozeniny máme vlastně my, tak dáváme dárečky. A dárky dáváme zákazníkům. To je divný, ne? To je hezký. Já bych to zavedl obecně. Kde máš narozeniny? Že bych ti dal dárek. No. Tak jo, díky moc za vaši důvěru. Bez vás bychom tady nebyli a těšíme se, že to budeme celý rok společně slavit. Tak, skočte do toho s námi.